Hele, odpal, kurde, já moderuju. Tak, a to je fajný pravěký steak, rozumíš? A teďka se, děcka, pojďte podívat na našu Vlaďku Erbovou, jo? Bo dáš ona, co? Erbovou? Nedám ti Vlaďku. Pojďme se podívat, jak ona cvičí. Bo normálně Řepka pritvrdí, že má jakýsi velký zadeček, no? Tak nám začala naša Vlaďka posilovat a chodit cvičit ze zadní části těla, no? Tak jsem... Tak nic, čumte na to a já si jdu dát mamuta. Chceš? My nejsme normální celebrity. Cipe! Nech to. Vyliješ to. Bytka. Pozor, džus. To je můj stek, ty. Ne, ne, dělej, co děláš. Cipe. Vypni to. Zdur, děcka, těšte se na další fajn letní celebrity. A víte, kaj z vás vememe? Ha! Tuž, kurde, do pravěka. Tuž si to nalaďte v úterý v 9 večer na očku s Rudou celebrity z pravěka. Ty pravěky netopí.